Kájo, Mašiku, budeme dělat ve výtvarné výchově něco, čemu se říká frotáž. Frotáž, budeme potřebovat listy, ano, vydrž, papíry a boskovky. Ano, vezmeme papír. Vezmeme si každý si jemte papír. Ano, taky budeš dělat. Tak. Vyskládejte si ty listy. Žilkatým nahoru, ano. Tak, Vašíku, správně. Tak. Tak si vezmi nůžtičky a ustřihni mu ty srdce. Já si ty popravím taky. Mami, koukej. Já nemám nůžky. Mami, koukej. Taky máš. Je, ty jsi namaloval list. Musíš jich moc. Teďka budeme jenom zkoušet a pak budeme to dělat. No, Ježíčka, mají na to tlačit? Tlačit, ano, a snažit se to dělat jakoby bokem, jakoby hranou tý, stranou té voskovky. Jo? Co největší plochou, té voskovky, to budeš zkoušet dělat, ano. Tak, vidíš, no, já to, si tam rýsuje ten list. Už tam vyniká, viď? Já tady něco cítím, letit. No vidíš to a už se ti ten mis krásně rýsuje. Třeba tady červenou. Výborně. Tak. A něco jsem myslela. Kájo, taky bokem ty tuštičky. A Kájo, to není o rychlosti, tak takhle je to špatně, broučku, ano. Ukážeme si, jak to má být stranou, stranou. Nedělej tam ty čáry, to potom není hezké. Výborně, Vašík to přesně po... Výborně, výborně, Vašulko, super. Krásně, a musíš to pevně držet, aby ti ten list tam neputoval. To bude krásný. Co to je za zvíře, Kájo? Co děláš za zvíře? Co máš na obrázku za zvíře? Ježiček. Ježička. A ježiček má zimní spánek nebo nemá? Má. Má, výborně. Super. Po celý městí. Výborně, super. Hele, Vašíku, tady krásný. Tady už není, bude, tady už vidím, že to není tak hrubáky, ale tady je už ta špička. Ano, krásně ti vylejzají žilky na tom listu, víš? Sakra! Nevadí, nevadí, nevadí. Tak, dál. V pohodě, on bude celý zahrabaný ježek v tom listí, takže úplně v klidu. Pak se tam dej další list a další list. Já si myslím, že už je tady jenom. A pamatuješ si, jak se tomuhle říká? Co jsme říkali, jak se tomuhle říká? To je... Mozovka. Frotáž. Frotáž. Nevadí, nevadí, tak. Ale vychází mi to... No, když to nevadí, to nevadí, no, když jo, to má být celý papír, tak. Nehej,